Což někdy se to nedá ani popsat žádnou stupnicí. Jo? Jo, hraju. Takže dneska se podíváme na to, aby jsme si ujasnili takový ten věčný spor, jaký je rozdíl mezi stupnicí a harmonií, teda harmonickým akordem. Teď v tom případu, jo, když bych ho zahrál takhle, ten zmenšák, to jsou ty dimenzované akordy, fis mi 7 lomeno minus 5, jo. Lomeno 5 minus 9, jo. Takhle se to do té osnovy dá zapsat, protože tam nemáme ten primární tón, jo, v té harmonii toho daného akordu. Ale pokud já ho tam dodám, to Dčko, tak už mám D7. D7, jo, to je mají 7, by bylo s velkou sedmičkou, já tady hraju malou sedmičku, jo. Takže je to maj 7, jo, pro mě. Ale jakmile to přestanu hrát to Dčko, to basový, tak je to fis mi 7 lomeno minus 5, jo. Takhle prostě se to zapisuje do osnovy, ale říkám, pro mě, pro soláka, to je pořád D7, jo. Jo. Když to budu prostě takhle solovat jako arpeggio, tak já tam hraju prostě D7, a nebo... Jo, je to pro mě prostě D7. Jo, takže jsme se dostali na ten sedmý stupeň, který je docela problematický, ten dimenzovaný akord. A měl jsem kvůli tomu velký spor, když potom ten pán pochopil, že když jsem mu řekl, že když začnu rozkládat ten akord a tato nová řada, která mi tam vznikne, je vlastně, dohadovali jsme se v cedulový stupnici, že vlastně je to G7, jo. A s průchozími tóny, já tam můžu zahrát i ty susový tóny, jo. Prostě tam se to na ten jeden quint akord tak nabalí, že potom to zapisovat do osnovy je docela problém, jo. Takže ono je lepší napsat plný akord a napsat tam jenom figury, jo. To potom záleží na každém tom muzikantovi, kterou tu figuru si vybere, tu ozdobu, jo, česky. Jo, že když třeba hrajeme, zase zavádím. Já jsem tam ještě přidal tóny navíc, jo. A já to zahraju. Jo, to je ozdoba. Takhle se to do osnovy zapisuje. Jsou nějaký 4 nebo 5 základních figur, které mají přesný postup, jo, jako vám hodně tady hraju. Jo, to je jedna z figur. Tón, který chceme hrát, který chceme zahrát, tak se ho podeberem, pak se do něj trefíme, jako pak ho zaintonujeme, jo. Jo, teď jsem tam taky hrál figury, jo. Ale v těch figurách, když se začnou používat ty figury, tak začneme hrát plnou chromatiku, jo. Takže člověk si musí představit určitý ten quintový akord. A když vím, že... Já mám
takhle základní ty tercie, tak když si tam budu hrát ty ozdoby, což někdy se to nedá ani popsat žádnou stupnicí, jo. Jo, hraju. Kam dolů můžeme vždycky zahrát plnou chromatiku, to, co máme pod prty, to, co stíháme, tam můžeme namastit. Nahoru bychom se měli držet nějak tý melodický linky. Jo, a zpátky už jsem měl chromatiku, nic neskazíte. Jo, ty laufy, když se hrajou dolů, u mě dolů, jak já říkám, je do basu. Jak to hrajete dolů, můžete prostě... Jo, zpátky už můžeme hrát, tam si můžeme ty trilky šely, jak to tam brousit, vymýšlet, jestli zkazíte, záleží, jaký je rytmus té skladby a jakou tam máme možnost úsek taktovej, jo, jestli tam máme dvěčtvrťový, jo, nebo tři, kolik my tam můžeme toho zahrát, těch, no, na čtvrťovou můžeme zahrát, jo, čtyři šestnáctky, jo, tak ono, nebo šestinky, jo. Takže takhle, tak jsme se dostali k tomu. Tomu oktávovému tónu, jo. Takže tohle to jsem tak nějak chtěl osvětlit, abyste aspoň ty tercie. Jo, že ty tercie na těch já stavím sóla. Vychází z toho daného akordu, z té dané melodické stupnice, kterou máme zadanou, nebo nadepsanou v osnově, jo. My máme. Takže na prvním tónu postavíme terci, na druhým takhle harmonizujeme ty akordy, jo. Takže tohle, co myslím si, je hrozně důležitý, rozlišovat se harmonie, nebo harmonizovat tu stupnici. Když harmonizujeme tu stupnici, toho ve dvojhlasech, v tercích nebo v čistých intervalech. Čistý intervaly máme primu, kvartu, kvintu, které nám nedefinujou tvrdostí stupnice, jo? Protože tady ten akord, ten power akord, český otevřený akord se tomu říká, otevřený proto, že my ho můžeme zahrát pomalu v jakýkoliv stupnici. Jo. Že se hodí do spoustu jiných melodických stupnic, protože my tam nepřiznáváme příslušnost pro tu danou melodickou škálu té stupnice, v který se pohybujeme a chceme ho zasadit do jiné stupnice. Jo. Nebo ho můžeme takhle ten power akord zasadit do jiné stupnice. Jo. A nezníme tam falešně, protože tam nepřiznáváme polovici té kvinty toho prvního, pátého tónu, tu terci, jo, to je takový ten poloviční tón, ta frekvence těch dvou tónů jsou zvuků, to znamená tý kvarty, jo, ono to vychází na ty dvě tercie, jo, to znamená první, druhá, jo, takže to jsou ty dvě základní tercie, které nám udávají ten quint akord, jo, a buď je s velkou tercí, většinou bývá, že ten majoritní má tu první terci velkou a tu druhou má malou. A když je malej minorovej akord, tak začíná malou tercí a ta druhá terci bývá durová. Proto já když tady chytnu ámy a chytnu tu druhou terci, tak já tady vlastně mám první terci z G majoru, který patří do C-dový stupnice, proto ámy se říká malý C, jo, protože má společnou terci česky s C-durovým akordem. Jo. A my když budeme hrát česky zase C-durový akord, tak já jako solák ve dvojhlasu můžu
hrát ty dvě tercie, jo. A snížím to do čistého intervalu kvarty toho Cčka, že mu zahraju C a basový G, jo. Takže takhle, abychom se tak nějak dohodli na stejném jazyku. Takže je dobrý se naučit ty tercie. Pak si je naučit vyhrávat. Jo, tadyhle v tom základních třech nebo čtyřech polích, jo. Tady máme jednu. A nebo tak. Nebo takhle. Tadyhle už, když chceme před do celé oktávy, často se využívá tady ta kvarta na Gčko a Dčko. Jo, to je to samý. Jo, takhle se hrajou ty dvojhlasy. Tady se vám ukázal ty šest. Jo, to jsou sekty, to je taky dobrý se naučit a je hodně používám. Jo, hodně používám bluesu, alebo melodických solek, ty sekty, jo. Takže tadyhle jsem vám chtěl vysvětlit, jak se staví na melodický stupnici, ať je tvrdá nebo měkká, jak se staví ty tercie, jaký tam je v tom systém a jak si potom odvodit ty akordy. Jo. To znamená... Jo, jak si tam odvodit ty akordy. Takže to asi tak nějak si myslím, jsem osvětlil. Máme nějaký 30 minut video, takže já to stopnu a pak se budeme dál zabývat tyma stupnicema, jak jsem říkal, to znamená v G, budu zase pokračovat v té generové stupnici, abyste se naučili opravdu roztahovat ty prsty. Ukážem si tam nějaký ty sjezdy laufový v těch ty bůzových stupnicích a navazovat je na to arpeggio, jak do toho arpeggia to sadit, jo, jak zahrát arpeggio a pak nějaký rytmický lauf, jo, jako třeba tadyhle se říká, že Gčko je klasicky postavený na kytaře jako solovej akord. Ono v podstatě to tam zahrajete jedním prstem nebo dvouma prsty, jo. Tam se nemusíte nějak hodit, jako když, jo, musíte udělat si tím ukazováčkem překlad, jo. Když budu hrát tady G bluesovou, jo, budu to hrát.
hrát prakticky jedným prstem. Jo, tam to zahráte jedným prstem, proto se říká, že to G-čko je přirozeně na té kytaři solový. Jo, tam to prostě ten feeling jde úplně sám od sebe, protože se používají ty otevřené struny. Jo. Kdybychom to hráli tady. Jo, tady už musíme víc pracovat. Jo. Když teď jsem zahrál C-čkovou, jo. Tady je G-čková. G major, jo. Takže ať vám to hraje a příště budem pokračovat s těma třema bluesovými stupnicemi, které budeme zasazovat do toho G-čkovýho akordu, jo. To znamená G bluesová, C bluesová a D bluesová. Po případě si tam ještě přidáme jeden tón navíc, to znamená, že ty akordy budou G major, C7-9 a D7-9, jo, to je taková klasika. Takže zatím a ať vám to hraje, případně nějaký připomínky pod video, rád zodpovím. Tak ať se daří.